Jmenuji se Jakub Hocek, jsem zástupce vedoucího střediska NAVCOM, což jsou radionavigační a radiokomunikační systémy. Mojí funkcí je organizace a zabezpečení vlastně práce techniků našeho střediska, tak, aby byly dobře rozloženy během týdne na jednotlivý plánovaný, ale i neplánovaný akce. Mám za sebou střední průmyslovou školu elektrotechnickou, obor sdělovací technika a následně jsem studoval ČVUT, fakultu elektrotechnickou, obor letecké informační a řídící systémy. Já jsem rovnou vlastně po ČVUT nastoupil tady u ŘLP, takže tím pádem vlastně jsem tady už 19 let. Tak na práci mi nejvíc těší a baví její smysluplnost. Kromě toho, že jsme pracovní tým, tak i mimo pracovní dobu jsme schopni se sejít na squashi, na tenise, který nám tady poskytuje firma. A i o víkendech jezdíme v rámci celých rodin na společné víkendy. Kdybych měl někoho nalákat mezi nás, tak rozhodně atraktivní letecké prostředí, práce s moderní technikou, práce v kolektivu a plno nového poznání. Díky rodičům jsem se dostal k letectví už jako dítě a od té doby mi to nepustilo, takže jednoznačná volba pracovat někde u letectví a zaplať pánbu u řízení letového provozu. Práce technika především vyžaduje elektrotechnické vzdělání, týmového ducha a ochotu cestovat po České republice.